kamo do bloku a screen ten, kamo, já tam za prvý nechci mít asi v telefonu kokoty, jakoby. A za druhý, kdybych to vyscreenoval, tak týpek to uvidí. A kamo, nechci, aby týpek si myslel, že jsem screenoval jeho péro, protože pravděpodobně by si taky mohl myslet, že se mi to líbilo, vole, a že bych byl rád, kdyby přišlo další péro. Což bych rád nebyl, takže... Takže péro bylo jednou a doufám, že to je jako všechno. Pošlete kozy. To samozřejmě vtip. Co máme na promocích? Hej, dobrý, no. Jako, tak asi víš, jak já mám postoj ke škole, takže jsem to, tak jsem to byl jako tak, ale mám moje frérka, že to dala, to je hustý. To je super. A mě, já nevím, tak je to školství, já mám na to názor svůj, ale... Tak, máma, dobrý, jakože to dala, to je super. Kolik máš tetování? Nevím, nějakou hromadu. Co mám dělat? Nevím, vím, co nemáš dělat. Neposílat mi kokot. Celá story s pérem byla vymyšlená jenom proto, abych mohl na konci říct, ať pošlo ty kozy. Samozřejmě vtip. Čau, Bene. Přesně, přesně tady posílat tyhle ty věci, pošlete mi radši byty. To jste mi byty. Když jsem naposledy prcal. Já jim chtěl jsem vymyslet nějakou strašně vtipnou odpověď, ale to debilní. Nemám tě na to co říct. Viděl jsi někdy nějaký anime film? Hej, já nevím, jestli jsem do toho nedospěl ještě, anebo... Nevím, mě to neláká, já jsem ještě neviděl žádný anime a... Nevím. Nebaví mě to asi. Co budeš dělat? Pustím si nějaký film. Pustím si nějaký film, tady tohle to ještě dovolím a pak možná si už. Máš radši koncerty uvnitř nebo venku? Dobrý. Dobrá otázka. Obojí má svoje, asi. Mám rád atmosféru plného klubu, kde je hlava na hlavě a všichni po sobě skáčou a šlapou a potěj se a je tam vedro a všude jsou vylety drinky a tak. Chybí ti barovky, chybí. A tak, to je v klubu, to je super, zase na druhou stranu velká stage, kde je prostoru hodně a zvuk festivalový je taky super, takže každý má něco. Navíc na festivale většinou třeba hraje víc interpretů, takže se můžeš podívat na jejich show, což mě baví, takže oboje, no. Viděl jsi Squid Game, sorry, ale viděl jsem první díl a přijde mi to jako plná mrtka. Nedal jsem tomu šanci dál, jako slyšel jsem párkrát, ať tomu ještě dám šanci, že to začalo lidi bavit až u druhého, třetího dílu, ale viděl jsem první díl a ne, prostě. IP jedna noc se bylo za... IP za jednu noc byla jedna noc, teda IP jedna noc bylo za jednu noc, no. Tak oni jsou to 3-4 tracky, jaký jsou dost podobný, takže to nebylo zase tak těžký. Uček řezí na Netflixu. Jaký byl naposled úraz v klubu, když jste volali sanitku? Já jsem volal sanitku naposled na kstu Dory, takže někde před rokem. A myslím si, že se volala sanitka ke Štukinovi na křest. Ale nejsem si jistý, nebyl jsem tam. Že mám vytetovanou postavičku z filmu. Myslím, že nemám záměrně vytetovanou